Viděli jste video od kanálu DámyHru.cz. Pro podporu videa zmáčkněte tlačítko pro odběr, či tlačítko lajku, nebo můžete napsat komentář. Dále vás taktéž vidíme na našem Discordu, či v jinakých platformách. Na dalším kanále můžete pokračovat na dalším videu ze série či jináčí videa z naší produkce. Děkujeme za podporu našeho kanálu. Chcete vidět víc? Pokračujte dál. Nebo prostě hoďte odběr.